Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání dnes vítám opět mého velmi oblíbeného kolegu Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj, děkuju, zdravím všechny posluchače, je tebe Zdenku. Tak, výborně. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 608 065 958 je připraveno pro vaše SMS-kové dotazy v druhé části pořadu už tak, jak jste zvyklí, tak na toto číslo můžete i volat. Dnes obzvlášť se budeme na vaše telefonáty těšit. Tak, a Jirka nám opět vypadl, tedy na Skypeu, takže já mu znova zavolám. A dnes máme pro vás... Tak, Jirko, už se slyšíme se? Jo, se slyšíme, dneska nějaký technický potíže. Jo, no tak jedno je to u tebe, jedno u mě, je to hold technika. Ale dobrý, důležitý je, že se slyšíme. Jinak já jsem pro posluchače, nebo posluchačům jsem řekl, že se budeme dneska samozřejmě velice těšit obzvláště na jejich telefonické dotazy a samozřejmě na jejich reakce. A jen dopředu chci říct, že dnešní vysílání bude velmi interaktivní, takže doufám, že se jim bude líbit. Tak, jak již název napovídá, název dnešního pořadu, tak my se vrátíme k včerejšímu vysílání České televize, k pořadu Máte slovo s Michaelou Jílkovou, protože za spolek Tradiční rodina jsem tam byl pozván a snažil jsem se tam vyjadřovat k problematice, kterou mnozí lidé považují za úplně zbytečnou. Nicméně ta problematika je velice závažná, což se projevilo až v samotném závěru toho pořadu, protože tady se ani tak nejedná o LGBT lidi, tak jak se nám snaží paní poslankyně Richterová, neziskové organizace a podobně namluvit, ale tady se jedná zejména o děti, a to o děti většinové společnosti. My se k tomu samozřejmě dostaneme, jinak než se k tomu ale dostaneme, tak mi dovolte pár takových zajímavých poznatků ze zákulisí, co jste v televizi samozřejmě neviděli. Musím říct, že štáb tohoto pořadu byl velice korektní a velice slušně se k nám choval. Tam nemám k tomu jedinou výtku. Výtku mám k paní moderátorce Jílkové, protože paní moderátorka Jílková, ač se tak nějak zřejmě snažila být objektivní, tak bylo naprosto evidentní již od začátku, že je naprosto na straně těch LGBT aktivistů a bylo to i vidět zejména po vysílání toho pořadu, kde tedy my jsme ji taktéž oslovili, ještě jsme si tam chvilku povídali, ale ona v podstatě tam ten čas a prostor nejenže věnovala té paní Králové, což je sporné, protože k tomu se taky dostaneme, ale bylo evidentní, že oni se znají trošičku blíže než jenom z toho pořadu. Takže tam to bylo tímto ovlivněné. Nicméně poslední, co bych chtěl říct, my jsme dostali před tím pořadem okruhy dotazů, na které jsem se skutečně velmi pečlivě připravoval několik dní, proto i v tomto týdnu jsem nestihl pro vás posluchače natočit pravidelné zprávy v rámci pořadu Geopolitan.
Nicméně bohužel z těchto okruhů otázek tam v podstatě nezaznělo téměř nic. Takže to jen k poznatkům, které tedy z toho včerejšího pořadu, nebo které mám z toho včerejšího pořadu. Jirko, ty jsi ten pořad viděl, jak na tebe působil? Já jsem ho teda viděl, ale na mě to působilo trošku rozpačitě. Jo, řeknu ti jakoby i důvod proč. Já si myslím, že tady, jak říkáš, to bylo jednostranně orientovaný. Jo, oni nějaký předkládali svoje argumenty, předkládali nějaký svoje nápady, které by modernizovali společnost, jo, ale na druhou stranu vlastně vůbec nevnímali a neposlouchali to, co říká ta protistrana. Jo. Uh-huh. Na v podstatě jakýkoliv argument protistrany nebo názor nebo jo, cokoliv, jakýkoliv podnět, tak oni prostě hned útočili, jo, nějakým prostě podle mě nepochopitelným způsobem, protože asi zřejmě buď to nepochopili, to, co jste jim říkali, anebo to pochopit nechtěli. Jo? Uh-huh. Takže pak začali různě nálepkovat, že, jo, že Čunek je homofob a jo, že prostě vy jste všichni homofobové a já nevím, kde co tam jako zaznělo z té jejich strany, ale absolutně jako vůbec nereagovali na ty podměty, jo, to z toho já byl rozpačitej, jo, je možný, že třeba ten program byl poměrně dost krátkej. Byl. Jo, můj vkus. Já si myslím, že by to zasloužil daleko větší prostor, jo, k tomu, aby ty argumenty opravdu zazněly a nefungovalo to jako na nějakým jarmarku, jo, že tam jeden řve přes druhýho a tak dále, jste jim ten prostor dávali, ale tam většině do toho vstupoval, jo, hlavně paní Pirátka, jo, který se to očividně nelíbilo, jo, a je určitě některých jakoby věcí, ke kterým se dostaneme v rámci tohohle pořadu, jo, který určitě nějakým způsobem budeme komentovat, jo, aby se utvořil celistvý obraz. Já chci jenom posluchačům zdůraznit, že dvě věci. Za prvé, že uzákoněním manželství pro všechny se legitimuje v podstatě definice rodičovství. To znamená, že děti na školách už se nebudou smět učit to, že rodič je matka a otec. To tím skončí, protože podle této definice, a my se dostaneme k tomu hned v prvním úryvku, protože já mám pro vás sestřihy z toho pořadu, může být otcem nebo matkou, respektive rodičem, úplně každý. To je věc, která je společensky velice nebezpečná a je nebezpečná zejména u dětí, protože ty děti potom v podstatě vyrůstají v ideologické nepravdě, v ideologické lži. A vy jako rodiče nebo rodiče dětí s tím nebudou mít šanci cokoliv udělat a jakkoliv to ovlivnit, protože v momentě, vidíme to v USA, jakmile se proti tomu postavíte, tak budete stíháni trestně za diskriminaci. Tento zákon je velice nebezpečný ještě z dalších důvodů, ale k tomu my se dostaneme. Tak, já nevím, jestli se s Jirkou Froňkem slyšíme. Tak, neslyšíme, takže mu opět musím zavolat a hned přejdeme na první ukázku. Tak, Jirko, ty jsi nám nějak zase vypadl. Nevím vůbec, jo. Proč. A pokračuji. Dobrý. Jirko, já pokračuji, já pustím první záznam. Je to tedy ze včerejšího pořadu České televize. Máte slovo, který si okomentujeme. Takže, vážení a milí posluchači, velmi pozorně poslouchejte.
předsedkyně Richterovou. Jo. Ona říká, že v případě homosexuálních sňatků chce odstraňovat ty nerovnosti, aby lidé měli ten rovný přístup ke všemu. A teď ale v rodných listech se tady vytvářejí dvě kategorie dětí. Vlastně jedny budou mít toho rodič a druhé budou mít ten otec a matka. To jsou dvě kategorie dětí. Proč prostě tady teď vytváříme dvě kategorie dětí? Jedny budou mít rodič a druhé a potom ta další krok, jakoby v té... Tak Jirkovi to vypadává neustále, což je teda špatné, protože Jirka takhle neuslyší ty záznamy. Je to dneska nějaký divný. Tak, Jirko, zase ti to vypadlo. Ono je to špatný. Ono je to špatný, protože ty pak neuslyšíš ten záznam. A je to nevím, máš to přes mobil nebo přes počítač? No, přes počítač. Teď jsem jako přehodil ještě síť, tak uvidíme, mělo by to být lepší. Dobrý, takže pokračujeme. Progresy, protože vlastně tohle taky bude za chvilku připadat někomu diskriminační, že jedny děti mají jenom rodič a druhé děti, že mají otec a matka, tak to bude připadat té menší skupině diskriminační a budou to chtít vlastně sjednotit, abychom všichni měli rodič v těch rodných listech. To si myslím, že je takový vývoj, který jsme už zažili v různých jiných státech. Zopakuji, tohle je podsouvání zcela falešného argumentu a je to strašení lidí. Tak, Jirko, podsouvání zcela falešného argumentu zaznělo z úst paní poslankyně za Piráty Richterové, že zde dojde vlastně k postupnému zrušení otec, matka a nahradí se celkově rodič, tak jak jsem říkal před úvodem této první ukázky. Jaký na to máš názor? No to je přesně ukázka toho, co jsem říkal. Jo? Tady opravdu nezazněl jakoby protiargument, jo? Ale zaznělo jenom nějaké osočování, že to takhle není a blablabla, že to takhle jako nebude. Jo, tak to měla spíš jakoby rozvíst, jo, říct prostě, ne, my chceme, aby zůstalo standardně prostě otec, matka, jo, a nechceme modifikovat žádný jakoby to překvalifikování na rodič jedna, rodič dva, anebo rodič a rodič, jo, tak jak jako to v podstatě nabízej, jo, ale vidíš, že prostě oni nemají zájem, protože pak by v podstatě nemuseli vůbec nic měnit. Kdyby tam měli zůstat otec a matka, no tak v podstatě se nemáte o čem bavit a mohli jste jít jako úplně v pohodě klidně na kafe, jo, nikam. Uh-huh. Jo, takže my vidíme tady, že oni opravdu ten progres k tomu, aby bylo pojmenování jako rodič a rodič, jo, a to, že ona pak řekne, že ne, tak je samozřejmě nesmysl. Protože je to jakoby účel toho, proč to chtějí. Mm-hmm. Ano. Tak pojďme na druhou ukázku hned, protože tam v tom pořadu se to velice stupňovalo. Tak jdeme na to. Pojďme se držet teď toho argumentu, a to je vlastně právo dětí znát biologické rodiče. Ten argument byl, že adoptované děti, tak zákon vysloveně ukládá těm rodičům, které dítě adoptovali, že mu musí do té první třídy citlivým způsobem sdělit jeho původ. Nic takového nikdo nemusí. A že u stejnopohlavních párů to tak. Myslím si, že to je diskriminační. Pro ty děti. Jak říká, ano. Teď jsou asistované reprodukce, jsou kliniky, rodí se tisíce dětí, které taky neznají toho dárce, toho spermatu, nebo dárkyně vajíčka, nebo embrya. A těm nikdo nic neukládá. Ano. Jak říkala paní Jochová, proto tady... Ne, ale proč tedy útočíte vlastně na stejnopohlavní páry? Ne. Protože to byste pak musela zpochybňovat i pomoc párům heterosexuálním, které mají problémy s početím. Promiňte, já do toho vstoupím, protože tady jsme právě v tom bodě,
když se bavíme o té umělé reprodukci, ano. Že ta je podle legislativy platné, možná, nebo se používá v České republice pouze jako forma léčby neplodnosti. A nezlobte se na mě, ale homosexuální, lesbické páry ani trans přeci nejsou všechny automaticky neplodné. Takže jsem splodila dítě. Takže ano, tak ano, paní Králová, takže tuto formu léčby nepotřebují. A jestli dovolíte, tak paní Richterová. Ne, pojďme, to je zajímavé, paní Králová tady splodila dítě, přirozeně má dítě. Přirozeně, ano. Paní Králová. Mm-hmm. Takže o čem se my bavíme je realita. Ano. My se bavíme o tisících dětech, které žijí v Česku v rodinách se dvěma mámama nebo dvěma tátama. A já prostě si přeju, aby tyhle děti měly jistotu, že když se jim něco stane, tak ty reální rodiče, kteří se o ně starají, budou mít stejné právní záruky. Ano, ale budou mít teď, stejná teď se práva. Vracíme jenom, pan Chytra je u té otázky té reprodukce, že tedy... Jo, u těch heterosexuálních párů se léčí tím neplodnost, kdežto jaksi... Ale homosexuální páry nejsou všechny automaticky plodné, jsou také lesbické dámy, které jsou neplodné a tím pádem také léčí neplodnost na té klinice. Prostě ta situace je složitá, ale... neplodnost stoupá. Počkej, nechme. Já jenom jsem chtěla... Jenom počkejte, pan Chytra, ano. Dobře, ale my, nebo já aspoň, tady rozděluju léčbu... nebo prostě řešení zdravotního problému tímto způsobem a na druhé straně plnění nějakých přání určitých skupiny lidí. A to přece nemůžete srovnávat na jednu úroveň. A ten návrh manželství pro všechny... Prosím vás pěkně, k tomu se dostanu. Ano? Tak obrovská prosím, chcete na toto reagovat? Mají vlastně... Tak, Jirko, slyšel jsi ten záznam celý, co říkáš na ty argumenty té protistrany? No, zase, jo, tam nebyly nějaký extra argumenty. Ty jsi říkal, že je potřeba rozlišovat mezi lékařským zákrokem a mezi nějakým zbožným přáním, jo, což je v celku jakoby v pořádku, řekl bych, že to je přirozený, jo, tak... oni na to argumentovali, že i lesby můžou být neplodný, anebo že homosexuálové třeba, nevím, jsou plodný, jo, a tak dále, ale prostě to jsou takový, jakoby lichý věci, jo, buď to teda máme systémem a zdravotnictvím uznaný systém, jo, která pomoc neplodným párům, který je hlídaný a nějakým způsobem funguje už roky, jo. A pak musíme oddělit to, že v podstatě dva muži, jo, tak si chtějí pořídit dítě, což samozřejmě z přírodních nebo z božský vůle, nevím, jak to říct, jakoby pro všechny, tak nějak nelze. Jo, všichni to víme, že prostě dva chlapy bez ženský si v podstatě neporadí a určitě jako výsledkem nebude dítě. Jo. Takže k tomu potřebují další třetí osobu. Jo, což narážíme na to nějaký umělý mateřství, jo, a v podstatě tenhle ten institut je trošku zvláštní v tom, že vlastně role matky, nebo role vlastně, no, v podstatě matky, tak se stane takovou rolí jenom nějaký chovný, nevím, jo, jako uchovnění něčeho prostě, kde pak to dítě si vezmou, jo, za nějakých okolností. Jeden bude buď to rodič, jako opravdový, jako otec, protože daroval, že jo, to sperma, no a druhý pak si to dítě bude chtít osvojit a v podstatě tu matku absolutně odříznout, jo. Což, my se k tomuhle tomu právě dostaneme, no, až v závěru, kde to mezi mnou a paní poslankyní Richterovou a paní Jilkovou naprosto vygradovalo, protože samozřejmě, jak bylo tady z toho záznamu slyšet ke konci, tak paní Jilková mě zastavila. Ona moc dobře věděla, kam mířím, kam směřuji, proto i ona řekla, k tomu my se dostaneme později, aniž bych já tam naznačil, kam chci jít, takže oni byli na mě velmi dobře, řekněme, dopředu připravení.
na rozdíl teda od nás, kdy my jsme netušili, s čím oni tam na nás vlastně na nás přijdou. Ale to nevadí, protože tu tématiku, tím, že se jí zabýváme už 5 let, tak já ji mám velmi, řekněme, hloubkově a dobře nastudovanou. Tady jde opět o obrovskou manipulaci té většinové veřejnosti a zejména to tam podala ta pro mě do včerejšího dne neznámá, já teď si nepamatuju její jméno, ale byla to ta mladá blondětá lesba, která se tam snažila vlastně říct, že i lesby a homosexuálové můžou být neplodní. Samozřejmě ano, mohou, ale to není argument k tomu, aby se pomocí tohoto zákona manželství pro všechny ta možnost vlastně té umělé reprodukce pro tyhle ty stejnopohlavní páry zlegalizovala komplexně, aby padla prostě na všechny. Jo, to jako, a to je potřeba si uvědomit. A to jsou argumenty, které neměly možnost, nebo my jsme neměli možnost je tam prostě říci. Protože, jak slyšíte, tak tam, jakmile člověk to chtěl říct, tak byl okamžitě utnut. Pojďme dál, protože tu máme ukázku číslo 3 a u té se trošičku zastavíme. Mají vlastně jakoby dítě spolu, jo, že rozumíme si. A pokud to všechno bylo právně dané, tak je nenutíme do nějaké šedé zóny, kdy se musí domluvit někdo s někým. A právě, jak mluvila paní Richterová, tam nejsou žádné právní a legislativní ochrany a záruky toho dítěte. Ono, když máte třeba jenom matku v rodinném listě, tak přesně tak, pokud nejste v ohrožení života, tak se sociální matkou, co znamená tou druhou, vás jako nikdo neošetří. Ano, a těch variant je víc, chození k lékaři, vyzvedávání ze školky. To my je přesně tady máme to, poslední novelizaci zákona o osobě blízké a tento zákon dokonce je ještě výhodnější, než manželství pro toho daného člověka, jak vy se tady bavíte o té právní nejistotě, protože ten upřednostňuje toho daného člověka před biologickým rodičem. Prosím vás, já jsem ten zákon četl, paní Richterová. Prosím, jenom ano, vy chcete reagovat, prosím. Dobrý večer, já bych chtěla reagovat na tu fascinující házeň těmi tisíci, protože podle posledního sčítání v roce 2021 bylo sečteno ve stejnopohlavních párech, jak už registrovaných, tak i v těch fakticky žijících spolu bez registrace 1254 závislých dětí. A skoro 90% stejnopohlavních párů, jak registrovaných faktických, tak je bezdětných. Tak já nevím vlastně, o jakých tisících se tady neustále bavíme. Tak, my jsme tady teďkon, Jirko, slyšeli vlastně argumenty, nebo slýcháme, je to jeden z největších argumentů, že děti v těchto párech žijí v takzvané právní nejistotě. Mně právníci potvrdili, že ta právní nejistota je zaprvé způsobená samotnými, tedy těmito LGBT lidmi, protože vědomě do této právní nejistoty ty děti přivádějí. A za druhé, protože oni buď to nevědí, nebo nechtějí využít všech právních nástrojů, které mají k tomu, aby to dítě v té právní nejistotě nebylo. To je první věc. A druhá věc, to, co tam řekla ta slečna, tedy ta lesbička nebo lesba, tak ona přiznala zcela bezkurpulentně. Přiznala, že se tady v podstatě
jsou tady lidé, kteří přicházejí k dětem v rámci takzvané šedé právní zóny. Já to převedu do srozumitelného jazyka. V podstatě, že si pořizují děti nelegálně a oni toto chtějí zlegalizovat. Jak to vidíš ty? No, já to vidím hlavně tak, že v podstatě jakoby zazdíli ten argument s tou osobou blízkou, jo. Paní milá poslankyně tam vyprávila něco o desinformaci a že to tak není. Ale ono to tak samozřejmě je, jo. Protože osobou blízkou v občanském právu tak rozumíme nejen příbuzný v řadě přímý, jakože sourozence, manželé nebo partnery, myslím tím registrovaným, ale jsou to taky i osoby, jo, které jsou si navzájem blízké, jo, a které by pociťovaly újmu jedné jako újmu vlastní. To znamená, že jsou si prostě blízcí. Jo. Osoba blízká už jenom, když si řekneme ty dvě slova osoba blízká, tak neznamená, že to musí být výlučně příbuznej. Jo, nemusí. Dokonce tohleto i dovodil ústavní soud ve svém nálezu. Ano, může to být i úplně cizí člověk, je to tak. Kdy v podstatě ano, řekl, že za osobou blízkou je možné považovat nejen příbuzné, ale i blízké přátelé, pokud mezi nimi existuje nějaký intenzivní nebo jakýkoliv v podstatě citový vztah a ten člověk chce, aby byl jeho osobou blízkou, což zase logicky, jo, v rámci toho jazyka. Takže já nechápu, co tam teda paní pirátka v tom parlamentu dělá, když komentuje tyhle ty zákony a vůbec jako občanský právo, jako si bere, jo, do svých rukou, tak musím říct, že asi jako úplně mu neporozuměla a že naopak on a v podstatě jakoby se dopouští desinformace v rámci toho, že tvrdí, že osobou blízkou prostě nemůže být nikdo jiný než manžel nebo jeho registrovaný partner. Jo, což v podstatě takhle i tak vyznělo. A to, co jsi říkal s tou blondětou paní slečnou, nevím, to samozřejmě je napováženou. Jo, já jsem si myslel, že žijeme v nějakém právním státě v 21. století a že v podstatě nebudou existovat nějaký matky, jenom rodičky, který pak to dítě prostě předají nějakému jakýmusi chlápkovi, který si ho s partnerem prohlásí za dítě vlastní. Jo? A teď by v podstatě chtěli zlegalizovat to, že zlikvidují tu matku ze záznamu, že vůbec nikdy v podstatě neexistovala a dva homosexuálové si pořídili dítě. Ano, to je právě ta, to je právě ta obrovská lež, kterou oni chtějí zlegalizovat, ta lež, ve které to dítě v podstatě má celý život žít a ona to tam říkala i předsedkyně Spolku Aliance pro rodinu paní Jochová, kde to dítě je vykořeněné. Protože každý člověk chce znát svoji minulost, chce znát ten svůj původ, odkud pochází, kdo byli jeho babička s dědečkem, kdo jsou jeho předci. Proto si lidé přeci dělají ty rodokmeny, někteří potom pátrají a tak dále a tak dále. Ten původ je pro spoustu lidí strašně důležitý. A nehledě na to, že o to znát a poznat své rodiče, je-li to možné, tak to je mezinárodně, to je zákon. To je zákon, který je obsažen v úmluvě práv dítěte, v mezinárodní úmluvě práv dítěte. A v podstatě legalizací tohoto by těm dětem byl tento jim daný
toto jim dané elementární právo v podstatě sebráno, což je něco naprosto neuvěřitelného. Pro mě je naprosto nepřípustné a nepřijatelné, aby se zde u nás v České republice, to, že to dělají jinde, tak ať si to tam dělají, ale to, aby v České republice byly přání a chtíče jmenovaných skupin lidí nadřazeny nad práva dětí, je nepřípustné a nepřijatelné. A pokud někdo tvrdí opak, pokud někdo tvrdí, že tady mají ti LGBT lidé práva a že jsou jim pošlapávána, tak říkají obrovskou nepravdu. Tak a teď já vám něco povím. To, co já jsem tam včera chtěl říct, co je strašně důležité a co jsem vůbec neměl šanci sdělit. A to je skutečnost, že práva, která oni žádají, nebo právo vůbec na jejich manželství pro všechny neexistuje ani existovat nemůže. A důvod je jednoduchý. V roce 2016 Evropský soud pro lidská práva jasně deklaroval, že uzákonění manželství stejnopohlavním LGBT párům je jen a pouze v kompetenci jednotlivých členských států. V případě, že daný členský stát toto právo nebo tuto formu toho takzvaného manželství neuzákoní, nedopouští se diskriminace. Já to znovu zopakuji, nedopouští se diskriminace. Kdyby zde docházelo v této republice k porušování jejich práv, tak by Česká republika už dávno čelila žalobám, podobně tak, jako jim nyní například čelí Maďarsko, ale nic takového se u nás neděje. Jestliže tady LGBT komunita, nebo ne, ona to není komunita, oni jsou to jenom aktivisté a ty neziskovky plus s nimi zpřátelené politické strany a politici. Pokud tady hovoří o tom, o diskriminaci, nebo o tom, že mají nějaká práva, která jsou jim porušovaná, tak je to ta největší lež a největší dezinformace, kterou oni do veřejného prostoru pouštějí. K žádné diskriminaci a k žádnému nepráví vůči těmto lidem v České republice nedocházelo, nedochází a docházet nemůže. Ono totiž neexistuje všeobecně na manželství vůbec žádné právo a neexistuje žádné právo na děti. Neexistuje. Takže celá ta jejich argumentace je založená skutečně jen a pouze na diskriminaci. Manželství, pokud stát poskytuje určitý skupině lidí, v našem případě ještě díky bohu stále, té heterosexuální většinové skupině lidí, pokud jim poskytuje institut manželství, tak je to dáno tím, nebo ne dáno tím, ale on tuto skupinu lidí privileguje a privileguje tuto skupinu lidí na relevantních základech. A těmi základy jsou, že mohou založit rodinu, splodit děti a ty děti se o ně starat a vychovávat je. Tak to je to přímo uvedeno. Oni dokáží, heterosexuální páry dokáží tyto předpoklady naplnit. Ty homosexuální páry tyto předpoklady zcela naplnit
nedokážou, protože jednoduše nemohou. Tak to je jenom k té takzvané diskriminaci a k těm právům, o kterých oni neustále hovoří. Žádná práva tady porušována nejsou, tudíž není povinností státu a společnosti, aby jim byla nějaká práva, která oni chtějí, přiznávána. Tak, Jirko? Jo, tady jde opravdu vidět, že to je jakýsi právní lobbying. Jo, oni si opravdu jakoby vymýšlejí zákony, v podstatě ušitý sami na sebe a chtějí je jako aplikovat na celou společnost. Což je nesmysl. Já, když jsem teď jakoby poslouchal ten kousek, tak musím říct, že oni prostě jakoby lžou. Prostě oni šíří absolutní desinformace. Nevím, jestli je to z neznalosti, anebo prostě účelově, ale oni tam tvrdí, že třeba je problém se svěřením dítěte do péče jiný osobě. Jo, teď to není přece pravda, protože pokud nezletilý dítě nemá žádného z rodičů či poručníka, tak pak se koná opatrovnický soud a hledá se další možný okruh takzvaně těch pečujících osob. Jo, a už ze zákona je zřejmý, že to může být nejen osoba příbuzná, ale také osoba takzvaně dítěti blízká, který dá soud přednost před jinou osobou. Jo? Samozřejmě s přihlédnutím to nejdůležitější a to je, aby to bylo v souladu se zájmem dítěte. Jo? Ale oni tam tvrdili, že to v podstatě není pravda, že nic takového neexistuje. Uh-huh. Že když jako jeden rodič jako je jeden a umře, tak ten jeho partner v podstatě jakoby nemá přístup k tomu dítěti. Když to je absolutní blábol, nesmysl a nechápu, jak vůbec oni takhle jakoby, ty, co se tam sešli, jo, dobrý, tak ten chlápek v těch šatech, jo, tak ten tam vyprávil, že má vlastní dítě, no tak jestli býval muž, jo, tak si ho asi zřejmě pořídil s ženou, jo, s kterou asi pravděpodobně žije. Mm-hmm. Takže ačkoliv jsou jiní tyhle ty lidi, tak přesto biologicky si to dítě pořídili a není s tím problém. Mm. Pakliže někdo by z nich umřel, no tak samozřejmě výchovu a tak dále praktikuje nebo dělá na základě nějakého soudního rozhodnutí ten druhej. A to stejný se týká i páru lezeb a i páru homosexuálů. Oni přece to dítě nevezmou a nehodí do ústavu jenom kvůli tomu, že jakoby tam toho prohlásí za osobu cizí. Přitom to není pravda. Jo, oni se oba dva o to dítě starají, jo, nebudeme se bavit o tom, jestli je to správně, dobře, špatně, to je jedno. Ale oni se o to dítě starají a pak, když se něco stane s jedním, ta právní legislativní možnost tady už dávno roky daná je, takže tady v tomto směru není o čem se bavit. Jo? Promiň, Jirko, že jsem ti do toho vstoupil. Ne, v pohodě, mě jde jenom o to, abych jako zdůraznil, jako že oni opravdu tam jenom lhali účelově. Ano, jo? Ano. Jo, přitom tohle si může nastudovat úplně kdokoliv, kdo má internet. Mhm. Tak v tomto pořadu také zazněly útoky, opravdu velmi ošklivé útoky, nikoliv směrem od odpůrců přijetí tohoto zákona, ale směrem od těch podporovatelů nebo od těch žadatelů směrem právě k těm lidem, kteří tento zákon kritizují. Pojďme si pustit další ukázku. Když už to točila paní předsedkyni, já vám něco řeknu, i když jsem gay. Já jsem měl na starosti vychovávání dvě děti cizích u mé kamarádky. Ta nevěděla, že jsem gay, ale já jsem hrál, že jsem je táta. A řeknu vám, že jak je to hezký mít vychovávané dítě a jak vy můžete nám říct do očí, jak třeba na mě, jestli bych byl dobrý táta, jak to můžete vědět o těch druhých, tady o té paní, nebo jak trans, nebo gay, nebo kdokoliv. To znamená, když se na vás podívám, tak vy asi dobrá máma nebudete, protože vy jste taková razantní dáma a vy by vás jich nejradši asi poslal někde do špitálu, kde byste... Ne, tak já bych vás poprosila. Já bych
poprosila argumenty, ne, ale je to relevantní dotaz, no, prosím, kdybyste mohli odpovědět. Ne, jak mě se hrozně dotýká, ne, prosím, to jsme vyřešili, to, jo, to děkuji. Bere já jenom poznám, občan zpátky. Ne, prosím, mě zajímá, kde berete jistotu, že gejové, lesby, jo, transgender prostě nemohou být dobrými rodiči. Nebo vy si myslíte, že heterosexualita dělá člověka kvalitnějším rodičem, když víme, kolik heterosexuálních rodičů týrá děti, zanedbává je, opouští je. Paní, já vám na to rád odpovím. Ano. Já jenom řeknu, že já jsem taky gay, homosexuál, tady Josef je taky. Dobře, tak to je dcera a měl byste se omluvit za to. Omluvte se. Ať to, jo, omlouvá se, ano. Neomlouvá. No tak se. Jo, protože o to nejde. Třeba se omlouvám v určitém bodě. Třeba je to její dcera. Ano, určitě. Dcera, ano. Ale furt, je to moje dcera, můžu vám na to přijít. Ano, ale já nevidím do vás, nevidím paní do dcery, ale jako dcera je dobrá hodina. Ale jasně, protože zde Ale určitě byste měla mít tu moc, jestli jste předsedkyně jako měla rozhodovat za nás, jako geje, tak byste tu moc být neměla. Měla byste ji předat někomu jinému, kdo tomu rozumí. Ano, chce zedník nebude dělat malíře a malíř nebude dělat kuchaře. Ano. Samý paní Čunek, který tady taky rozhazoval, on by byl dobrý, on byl, paní Čunek byl dobrý. Teď jsem se na to zeptala, pane Čunko. Je to, ne, já se vás... Já se v 64 letech konečně dozvím, na co jsem dobrý. Ne, jako. Prosím. Tak, tohle byla další ukázka, jeden z takových vyostřených momentů a u toho my se trošku zastavíme. Jirko, pokud si poslouchal a vyvážení posluchači velice pozorně, tak ten aktivista homosexuální, který tam napadl potom velice opravdu nevybíravě paní Jochovou, předsedkyni Aliance pro rodinu, tak on tam prohlásil, a nyní pozor, to je velice důležité, on tam prohlásil, že se staral o děti, před kterými si hrál na tatínka. A tady já vidím právě v tomto obrovský problém. Ono, tatínek, buď to je, anebo není, ale rozhodně si na něj nebudu hrát. Já jsem dostal, už je to roky dozadu, soudem do péče přiznané dítě. A nikdy, opakuji znovu, nikdy bych si nedovolil tomuto dítěti tvrdit nebo si hrát před ním na tatínka. To dítě moc dobře vědělo, kdo a co jsem zač. To dítě vědělo, že nejsem jeho rodič, že nejsem jeho otec. A bylo to všechno naprosto v pořádku. Dneska ta holka, protože to byla holka, má dvě krásné děti, zdravou, krásnou heterosexuální rodinu, sama děti vychovává a nebyl problém. Takže v tomto směru. Takže, Jirko, myslíš si, že je v pořádku, když si homosexuál nebo lesba hrají slovy toho aktivisty na tatínka nebo maminku v podstatě u cizích dětí? A nebo i u cizích, protože vlastní tam je to hodně sporný, jak se o tom bavíme. No, tak já když budu slušnej, tak samozřejmě tenhle ten v uvozovkách aktivista tak byl velice jednoduchý. Jo, už jenom jakoby způsobem té mluvy, možná byl třeba ovíněný, aby si dodal na kuráž, což u paní Jilkový mi přišlo obdobný, ale dobrý, to je možná jenom třeba subjektivní názor, že je to špatně nahraný, jo. Ale on tam řekl další jako takovou důležitou věc, jo. On řekl, že vlastně žil s nějakou ženou, který neřekl, že je gay. A hrál si na rodiče. Tak
to vypovídá přece naprosto jednoznačně o jeho charakteru. Jako, jako kdybych byl gay a našel si teda ženskou, tak jako by mi asi rozhodně nepřišlo správný jí to jako by takovýhle důležitý asi fakt jako oznámit, že jo, jo, jako jo, tady se bavíme o tom, že ten chlápek vlastně s nějakou lží se podloudně vloudil do nějakého vztahu k nějaký paní, která měla děti, jo. Tak tenhle ten člověk pak jako moralizuje o tom, kdo je a kdo není dobrý rodič a na kom to je a není vidět. Teď to je v zásadě, tohle to je nesmysl, jo. Musíme hodnotit každý strom podle jeho plodů, jo. Nemůžeme hodnotit člověka podle toho, jak vypadá, jo. Tak jak to dělal on, teď on řekl, že se mu paní nelíbí a že vypadá tak a tak a že by ji poslal do nemocnice, jo. Tak on dává prostě asi hold nějak jako na první pohled. Já si nemyslím, že by v zásadě neexistovaly třeba, nebo takhle, v zásadě existujou rodiče, jo. A pak je otázka, jestli ty rodiče dělají tu svoji úlohu jako správně, špatně, nebo jo, tohleto, ale na to už jsou jiný nástroje, to už se prostě řeší zase jinak, jo, pakliže někdo se nestará o to svoje děti, nechá je růst ladem a tak dále, pak samozřejmě do tohohle vztahu vstoupí stát, jo, který tohleto bude korigovat, a nebo rodina, která to jako bude řešit za toho špatného rodiče, jo, ale přece tady to téma bylo naprosto jiný. Jo. Já si nemyslím, že je nějaký rozdíl, jo, mezi rodičem, ale je velký rozdíl mezi tím, jestli někdo opravdu rodičem je a někdo, kdo si na něj jenom hraje. Protože pokud si někdo přesně hraje tak dneska na rodiče, tak si bude hrát třeba příště, já nevím, zase na indiány nebo na vojáky, nebo na cokoliv, jo. Když si na něco člověk hraje, tak je to jenom přechodná doba. Herec taky hraje roli jenom v rámci jednoho filmu. Ano. Ale pak vleze do filmu druhýho a tam hraje zase jinou roli. Jo, tudíž nemá vztah k té své roli, tak jako rodič. Protože je to jeho dítě. A ne, že on si hraje na rodiče jako by s cizíma dětma, že jim koupí jako lízátko a řekne tak, a já jsem dobrý rodič. Ale takhle to je jenom naivní představa. Tohle absolutně není rodičovství přece. Jo, ten člověk je opravdu blázen. Jo, vypráví tam prostě něco, že si hraje na rodiče, ale on absolutně neví, co to rodičem je. Jako, jo, on neví, co rodičem je být. Jako být rodičem, takhle. Tak a ještě se tady u tohohle z toho záznamu zastavím, protože se zastavím u toho výpadu tohodle z toho aktivisty. Já jsem tam šel s Pepikem proto, protože my jsme samozřejmě tyhle ty reakce očekávali ze stran LGBT aktivistů. Já chci tady zdůraznit, že nikdo, ani paní Jilková, nevěděli, že s panem Čunkem a s paní Jochovou tam budou sedět dva homosexuálové. Oni to nevěděli. A jestli jste si všimli, tak když paní Jilková v podstatě po tom výpadu nechtěla vůbec nic řešit a řekla, je to vyřešený, jdeme dál směrem k paní Jochové, tak já jsem se do toho vložil. My jsme se vlastně jakože odkryli, když to řeknu, tak když to řeknu, tak já nepotřebuju, že jo, tak jako jako půlka republiky to ví, jenom paní Jilková to nevěděla, což nám hrálo teda jako řekněme do karet. Nicméně k čemu to vedlo? Vedlo to k tomu, že paní Jilková okamžitě skrotla a požadovala omluvu pro paní Jochovou, protože to byl pro ně šok. Pro ně byl naprostej šok toho, že mezi konzervativními lidmi
sedí v podstatě dva lidi, které oni rádi označují z naší řady. Ale já se od LGBT aktivismu a aktivistů, od těch jejich neziskových organizací, už dlouhodobě velice razantně distancuji, protože já vím samozřejmě, kam tohleto povede, o tom se budeme taky bavit, a nejsem sám, prosím vás, protože čeští transexuálové se též distancovali od požadavků radikálních transaktivistů, kdy se ohradili vůči snahám hovořit za všechny trans lidi. Já jsem nikomu, žádný neziskovce, nedal mandát k tomu, aby hovořila ve jménu mé sexuální orientace, v mém jménu, řekněme, v podstatě tak, jak hovoří. Já jsem jim vůbec nedal mandát k tomu, aby vůbec za mě cokoliv požadovali anebo si kladli nároky. A je tady zajímavá jedna věc. Žádná země, žádná, neudělala průzkum pouze ve 4% komunitě. Žádná. A já vám řeknu proč. Protože kdyby to udělali, tak by zjistili, že drtivá většina těch LGBT lidí, tak drtivá většina žádný takzvaný pseudomanželství pro všechny nechce. Nechce ani děti. To tam řekla mimochodem ta slečna, která tam seděla s náma, a jsou to lidé, kteří si chtějí žít svůj vlastní styl života. Jim o tyhle ty věci v podstatě vůbec nejde. Ve Spojených státech amerických existují, a já jsem se teď v rámci tedy té přípravy na tento pořad, nebo na ten včerejší pořad v České televizi, tak já jsem se s nimi nakontaktoval. Jsou to velké organizace, které jsou pouze LGB. Ty se trhly od těchto trans a queer. Mimochodem queer byla ještě do 80. let urážka vlastně pro geje. Byla to urážka. Neziskovky to začaly používat opět bez toho, aniž by se samotných homosexuálů zeptali, jestli s tím souhlasí. Ale to bychom tady zabředávali teď čistě jenom do problematiky, kterou má mezi sebou tato komunita. To já nechci, protože zákon manželství o všechny, pro všechny, takzvaně pro všechny, tak se týká zejména heterosexuální většinové společnosti. Takže já tady chci tím jenom říct, že paní Jilková hodně rychle otočila a hodně rychle skrotla. Pokud by jsem tam nebyl já a Pepa, tak já si myslím, že by tam tu paní Jochovou opravdu opět linčovali mediálně tak, jak jsme tomu zvyklí z jiných předchozích mediálních vystoupení, ať už ve veřejnoprávní nebo ve veřejnoprávních médiích a nebo v těch médiích komerčních. A jako závěrem chci říct, že samotní homosexuálové, lesby, transexuálové nejsou v této otázce jednotní. Nejsou. Jsou to akce a aktivity, které jsou čistě politické a čistě politicky aktivistické. Tak my půjdeme na další ukázku, protože jich tu ještě pár máme. Jenom než ji pustím, Jirko, za 5 minut bychom měli mít přestávku. Potřebuješ ji nebo pojedeme dál? Pojedeme klidně dál. Tak jo. Když už to točila paní předsedkyni, já vám něco řeknu, i když jsem gay. Proč tedy, když víme, že řada heterosexuálních rodičů se opravdu dopouští až zločinů,
ano. Na svých dětech, ano. Až zločinu. Ano. Jo, a proč říkat, že heterosexuální rodič je lepší a kde berete jistotu, že prostě homosexuální rodič je horší? Tak. To nemáte. Já například jako homosexuál, ano. Tady Josef je můj partner, ano. Takže to jenom k té homofobii, že tu sedíme teda tady ze strany nebojím pana se Čunka. Tak, ani leze. Tato otázka není vůbec, řekl bych, položena ve správném čase a v podstatě je úplně zbytečná, no, protože paní Jilková, ano. Gejové a lesby děti měli, mají a mít budou. Každý, kdo si dítě chce, já to řeknu neopatrně, pořídit a nechci nikoho urazit, ale prostě kdo to dítě mít chce, tak ho má. Ano? A já například vůbec nerozlišuju o tom, jestli tamhle pán je špatný rodič, nebo tady paní Jochová dobrý, nebo naopak, protože to je individuální. Ano, to ale je tam individuální. Byl ten dotaz pana Franka. Tak rozumíte na paní Jochovou. Takže vy jste to hezky vysvětlil, že prostě sexualita nerozhoduje o tom, jestli je někdo dobrý rodič nebo ne. Ano, možná, ale... Jestli můžu, tam teď už zaznívaly ty slova, co jsou fakt, kde prostě velmi apeluju, važme slova o něčem, co je proti přírodě nebo přirozenosti. Já jsem připomněla, že příroda je velmi pestrá a že lidé se také rodí takto různí a myslím, že nás tak pán Bůh zamýšlel. Ale, a to, co je strašně podstatné, je, že přece, co děti potřebují, je prostě láska, stabilita, bezpečí. Ale to jsou... Tak, u tohohle z toho opět se trošičku zastavíme, protože jak jste si všimli, tak já jsem řekl za tou větou ale, a paní Jilková mě přerušila, ona věděla, proč mě přerušuje, mimochodem ona samozřejmě dostává z režie přesto na slouchátko pokyny, takže ona ví, kdy má tu diskuzi stopnout. Já jsem k tomu nedodal totiž tu nejdůležitější věc, kterou jsem tam chtěl k tomu dodat, proto je to vytržené z kontextu. To, že samozřejmě... Bez ohledu vůbec, jo, na sexuální orientaci, tady lidé děti měli, mají a mít budou, tak i v případě těch homosexuálů, lezeb a z těch dalších skupin, tak je to samozřejmě pravda. Ale když je tady měli a mají, tak přeci k tomu nikdy žádné manželství nepotřebovali. Takže pro mě otázka toho, že ho teď najednou potřebují, aby ty děti mít mohly, je další obrovská lež, která je vypouštěna do veřejného prostoru. Jirko, já tě poprosím o ten komentář teď k tomu, co jsi slyšel. No, tak já bych souhlasil s tím, co jsi říkal, jo. Pokud se někdo jakoby dítě pořídil, no tak si ho prostě pořídil. Je rodičem. A nikdo v podstatě, si myslím, že v naší společnosti, ve které žijeme, neřeší, kdo s kým a jak. Jo, to možná třeba v rámci nějakých jako vztahů, ale že by se pořádali nějaký hony na lidi stejného pohlaví, který spolu žijou, tak tomu jako samozřejmě nevěřím, to je nesmysl, to je jako první věc, kterou bych chtěl říct. A není to jenom o tom, že LGBT komunita chce nebo nechce děti. I heterosexuální páry existují bez dětí, jo? A nejenom z důvodu toho, že třeba ty děti mít nemůžou, ale oni je třeba nechtějí. Jo? Dnešní mladá generace, tak v podstatě vidí dítě jako překážku. Neříkám, že všichni, ale prostě je jich spousta. Jo, a prostě tvrdí, že děti si nepořídí. Oni z toho vyrostou a oni si je stejně pořídí, to je jasný. Ale jako opravdu existují čtyřicátníci a tak dále, takzvaný singles, který opravdu ty děti nemají ani žádný pravidelný vztah a tak dále, takže není to jakoby
problematika jenom LGBT komunity a už vůbec ne jakoby problematika těchto cvoků, který v podstatě ze sexuality udělali politický téma. Protože to není politický téma, to je každýho soukromá věc a mě jako člověka v podstatě to vůbec nezajímá. Pro mě jsou lidi dobří a špatní. Jo? A to je všechno. Jo? Ty zákony jsou přeci nastaveny tak, aby chránili jak ty lidi, kteří se o děti starají, tak ale i ty děti. A v momentě, kdy my tady schválíme něco, co sice bude chránit skupinu lidí, které ty děti mají, ale na stranu druhou uvrhne ty děti do lži a upře jim určitá práva, tak už je to přeci v naprostém rozporu. A to je to, co tihleti ideologové prostě vůbec nevidí. Ono totiž jako prioritně se musí brát jako ohled na práva a přání toho dítěte. Ano. Já jsem o tom přesvědčen. Teprve, ano. No, jo, a pak až teprve nějaký jakoby tady tý skupiny, která si řekněme to právo na ty děti se snaží vytvářet, jo, i když žádné neexistuje. Právo na dítě opravdu neexistuje. Mm-hmm. Jo, dítě se prostě narodí rodičům a existuje samo o sobě. No, není to právo, který se dá nějakým způsobem vohnout, zničit, jo, nebo stanovit. Jo. Mm-hmm. Já nemůžu říct dvou homosexuálům přijít k ním jak pán Bůh a říct, vy máte právo na děti, tady máš dítě a vrazi mu dítě do ruky, nějaký prostě, jo, jo, a to dítě pak v rámci teda nějakého svého vývoje se bude zajímat, jako kde má tu mámu, že jo, jo, proč jako ty dva tatínkové jako kde mají tu maminku, uh-huh. Jo, a to už je právě jakoby porušení práva toho dítěte, protože to dítě v podstatě bude anonym, jo, nebude vědět, kde je, kde má svoje kořeny. Nehledě na to riziko, když nedávno byl v médiích, že jo, ten poprask, že někdo někde v nějaký lokalitě, nevím jestli v Americe, tak daroval XXX tisíců prostě dávek spermatu a v podstatě se začal geneticky rozpínat přes celý to území. Jo? Mm-hmm. A to je ale obrovský jako je problém, protože pak samozřejmě tyhle ty děti v dospělosti, protože jo, jsou plus minus, všechny budou stejně starý, to znamená, že pravděpodobně z 90% třeba v té dané oblasti na sebe natrefí. Nedej bože, že se, řekněme, do sebe zakoukají, jo, začnou spolu žít jo, a pak třeba jasně. Zjistí, že jsou třeba pokrevně jako příbuzní, což je poměrně mě dost velký problém. Uh-huh. Jo, a to tyhle ty lidi vůbec neřeší. Tyhle ty lidi řeší jenom to, že prostě si usmysleli, že by chtěli si vzít dítě. Ale ne vzít. Jo. Oni si ho chtějí přímo vymodelovat. Jako golema z hlíny prostě. My se k tomu ještě samozřejmě dostaneme, protože to bude k závěru té diskuze včerejší, protože tam se to skutečně tam to vygradovalo. Jdeme na další ukázku. Potom jste nějak krátce zmínila, ale že by bylo dobré tomu jakoby zabránit do budoucna, aby takové vztahy vznikaly, nebo jsem to nějak přeslepla? Ne, aby se nevyráběly ty děti na zakázku, protože v těch homosexuálních párech se za ty děti platí nemalé peníze. A co to povídáte? Ale ne, samozřejmě. Ne, já do tohohle z toho vstoupím, protože to je věc, která mě tíží jako homosexuála nejvíce na tom předkládaném zákoně manželství pro všechny. To se ale vůbec netýká toho, kam teď míříte. Ten se týká rovných práv pro lidi, co jsou daňoví poplatníci této země. Manželství pro všechny. Manželství pro všechny. V té novele zákona tam přiznáváte přímo homosexuálům adopce dětí
které jsou počaty umělou reprodukcí. Přímo to tam stojí v tom zákoně. Adopce... A já vám něco povím. Ne, promiňte. Ne, počkejte, adopce mají svůj proces. Adopce jsou prověření lidé, kteří prošli psychologickým posouzením a tak dále. A už teď mohou adoptovat. Jak přijdou dva homosexuálové? Jak přijdou dva homosexuálové k dítěti umělým oplozením? Jak? Já vám to řeknu. Jako gejové. Přes surogátní mateřství. Tak. Nijak jinak. A já vám něco povím. Ten zákon, který vy předkládáte, ta novela, tak na rozdíl třeba od toho německého, který už uzákoněn je, tak tam se to LGBT lobby taky snažila protlačit. Ale tam to neprošlo. Tam toto není možné. A vy to tak v České republice homosexuálům chcete umožnit. Co my navrhujeme, jsou stejná práva a stejné povinnosti pro všechny občany této země. Máme tady jasná pravidla, jasná prověřování pro lidi, kteří se třeba chtějí stát pěstouny. A dneska máme tak absurdní situaci. Počkejte, teď nechte domluvit vy mě. Já znám osobně dva geje, kteří jsou pěstouny, prověřenými veškerými psychologickými posudky. Roky se starají o dvě děti romského původu, které jinak, přiznejme si, úplně nejsou ty nejžádanější z dětských domovů. A tohle je přesně věc, která u nás dnes je legálně možná po všech posouzeních a při všech kontrolách, když nejsou registrovaní, když nepřijali formální závazek. Byť samozřejmě úřady do té domácnosti chodí a vědí, co je životní realita. A my v této absurditě chceme žít dál, že lidem, kteří přinášejí společnosti hodnotu, zajišťují láskyplné stabilní zázemí. Takže jim chceme znemožnit, aby vstoupili do formálního svazku, protože pak by nemohli dál být těmi pěstouny. V takto absurdní situaci jsme a my chceme tím rovným manželstvím napravit tuto spoustu nespravedlností, která se týká tisíců lidí v České republice. A těchto tisíců lidí si já vážím a chci jim pomoci a těm dětem zejména. To je od vás hezké, paní Richterová. Vy se hovoříte o dětech, které už na světě jsou. Já hovořím o tom, že vy dáváte homosexuálům možnost a je to tam v tom zákoně. A jak já to tam to je? Jak je to tam je? No tak to tam jste, není o náhradním. Tam určitě není nic věc. O náhradním. Tak tam prosím, je, tam je osvojení, ale není tam o náhradním mateřství. To znamená, tam není. Pane Chytro, abych umělou já... Umělou reprodukci. Ne, to je ne, umělá to tam není. V té novele zákona, v té novele občanského zákoníku. Tam je možnost při osvojení toho druhého dítěte. Tam jde o to, prosím vás znova, ty děti vyrůstají v těch rodinách. Máma má svoje dítě, žije s partnerkou. Takže jedna biologická matka, druhé dítě, aby mohlo být přiosvojeno. Je to ten případ, o kterém jsem mluvila, o kterém vím osobně, který se teď děje, že prostě pak ten kluk, když mu náhle zemřela maminka, je bez právní jistoty. Ale není to prostě, můžete si oddechnout, nemusíte se obávat, tam není nic o náhradním mateřství. Není. Tam to není takto napsané. No vidíte, není, no, tam jde o osvojení. Tam no. Je, já to znova zopakuji, tam je homosexuálům umožněno podle tohoto zákona, přímo to tam je napsáno. Není. Vy jste se mýlil už předtím, když jste říkal o té osobě blízké. Je tam možnost adopce pro registrované páry, protože dneska sám adoptovat můžete? Můžete. Ano. Adoptuji, ano. Akorát prostě jenom jako jednotlivec a ten druhý člověk. A to je jediné, ale není tam nic o umělém oplodnění. Ne, to tam není. Uhum. Ale zase tyhle věci... Není to tam, prosím, nepoužívíme. Dezinformace, ale... to tam opravdu není. Tak a teď pojďme, proč by se... Že ta některá práva se dají upravit nějakou tou novelou registrovaného partnerství. Tak, tohleto je nejdůležitější vlastně část, kterou já jsem vám chtěl přehrát a nejdůležitější bod celého toho pořadu. Pořizování si nebo dání možnosti homosexuálům pořídit si děti skrze umělou reprodukci já osobně považuji minimálně za morální zločin. A já vám řeknu proč. Je to z toho důvodu, že před
vůbec ještě početím toho dítěte, vy tomu dítěti upřete právo na to vyrůstat s jeho matkou a poznat jeho matku. Jenom abyste si to představili, žena, biologická matka, která je i ze zákona matkou dítěte, tak nosí těch několik měsíců to děcko v tom bříšku, přijede do porodnice, to dítě porodí, ona to dítě ani nevidí, protože u její postele stojí právník, dva muži, dva homosexuálové, nechají podepsat ten papír adopční a v podstatě ti dva homosexuálové odcházejí s tím miminkem z té porodnice. To je něco, co se mi naprosto příčí, s čím já naprosto nesouhlasím. A aby jsme si to tady trošičku rozebrali, tak já jsem si to z toho zákona vytáhl. Já jsem si to z toho zákona vytáhl a já tu nyní celý ten odstavec přečtu. Pokud jde o manželství dvou mužů, z povahy věci budou v době trvání manželství moci v závorce pouze jeden z nich získat status rodiče pouze na základě jiných pravidel o otcovství, tedy například v situaci, kdy došlo k početí dítěte se ženou prostřednictvím umělého oplodnění. Dle paragrafu 778 občanského zákona, nebo když dojde k uzavření souhlasného prohlášení matky dítěte a muže o otcovství k danému dítěti dle paragrafu 779 občanského zákoníka, případně kdy je určeno otcovství na základě toho, že došlo k souloži s matkou dítěte v rozhodné době před narozením dítěte dle paragrafu 783 občanského zákoníka. Odlišný způsob získání rodičovství od těchto je pak osvojení dítěte, kdy osvojitelem bude moci být jak jednotlivec, tak i manželský pár. Připadá zde v úvahu také možnost při osvojení druhého manžela. Já chci jenom k tomuhle tomu poznámku. Osvojení novorozence je adopce. Tak, Jirko, ty jsi slyšel teďkon ten záznam. Ty jsi slyšel tu argumentaci paní Richterové, v podstatě i paní Jilkové, že v tom zákoně to není, já jsem to teď odcitoval, že se tady nebudou pro homosexuály plodit děti prostřednictvím umělého oplodnění. Poprosím tě o tvůj komentář. No tak oni v podstatě jakoby odkryli to, jakým způsobem lžou, jo, vem si. Už jsme se o tom bavili v rámci tohohle pořadu, jo, on tam nikdo vykřikuje něco a to je desinformace a tam to není a tak dále. Oni prostě lžou, oni nejsou schopní argumentačně jakoby vyjít z tohohle střetu ani vítězně, ani s porážkou, tak oni radši jako to hodí do autu tím, že řeknou, no ale to není pravda a tam to není. No samozřejmě, že v ten daný moment to tam není, když nemáš ten zákon v ruce a nemůžeš jim to takzvaně otřískat o hlavu, jo? Ale pak, jakoby, jo, takže to působí třeba na toho diváka, o, ono, vidíš, ono, oni říkají, že to tam není, no, ale realita je jiná, ono to tam je, jo, prostě to je taková jako klasika, jo, jak jsem říkal předtím, jo, ona tam zase otevřela tu otázku toho osvojení, zase tvrdila, že to nejde. Jo, že to takhle jako, nebo takhle s tou osobou blízkou, jo, že to prostě neexistuje, že nic takového tam není, že to je blábol, jo, přitom jsme si říkali, jak to je, jo, a prostě takhle z zákona to je a tečka, jo, a v zákoně je samozřejmě tohleto upraveno s tím, že ten homosexuální pár si vybere nějakou mámu
a mají několik variant. Jo? Buď to jeden z těch homosexuálů se stane otcem, buď to opravdovým, a nebo uměle vytvořeným. Uměle vytvořený otec se stane tak, když matka toho člověka označí za otce, protože nikdo samozřejmě neskoumá, jestli ona v době toho prostě nějak s ním jako spala nebo nespala, jo, abych to řekl tak nějak lidově, jo, nebudu tady používat právnickou terminologii, protože by to bylo složitý, ale prostě v tom daném období stačí jako důkazní prostředek to, že spolu spali, jo, ale to, že spolu spali, v podstatě záleží jenom na prohlášení. Já bych se vůbec nedivil, kdyby byla varianta i toho, že třeba dva homosexuální chlapci, tak si prostě najdou nějakou řekněme nešťastně zbouchlou ženou, jo, která si dítě pořídila, neví ani třeba s kým, jo, a nemá o něj zájem, přesto třeba na potrat nejde, což je i tak jako dobrá zpráva, ale prostě nejde na potrat. A pak se dohodnou tyhle ty páry dva, nebo tenhle ten pár s tou těhotnou ženou, že si nechají to dítě otcovsky napsat na sebe a pak nějakým způsobem toho, že ta žena se třeba vzdá toho dítěte, tak nějakým způsobem se tam, řekněme, naroubuje ten pár homosexuálů jako rodič a rodič, jo, ale to jsou prostě absurdní situace, které by se dít vůbec neměly, prostě všechno má nějaký svůj řád a pořádek a nelze tady to dělat tou jejich takzvaně šedou zónou, jo, oni chtějí uzákonit něco, co je v podstatě nemorální. Nelegální. A nemělo by to tak jakoby probíhat, jo, už jenom v zájmu toho dítěte, jejich zájem mě v podstatě nezajímá. Oni prostě to dítě mají jako prostředek a snaží se jim jako vydírat společnost tím, že vytváří dojem, že když si homosexuální pár neadoptuje děti, takže ty děti zůstávají v ústavu. Mm-hmm. Ale to není pravda. Ne, to je lež. To je vysloveně je to lež, ale oni ten dojem opravdu takhle vytvářeli. Přitom jsou pěstounské služby, jo, kde prostě tyhle ty lidé si ty děti do těch rodin berou, dokud třeba se nenajde pro ně nějaký vhodný člověk, který je adoptuje. Jo, a nebudou rovnou k adopci. To takhle prostě funguje. Jo, já nevím, proč oni jakoby tady vytváří dojem, že něco takového neexistuje a dětský domovy jsou plný dětí. Jo, to prostě si myslím, že není úplně v pořádku, to, co dělají. A oni sami se tam usvědčili taky z toho, že trošku lži, že řekli, že přece můžou to dítě si osvojit jako sami, jako solo žadatele, no tak proč ne? Jako proč by nemohl jeden z nich požádat o svěření toho dítěte do péči s tím, že úřad bude respektovat to, že v jejich domácnosti žije ještě jiný chlap? Jako proč tohle chtějí zákonit? Já věřím tomu, že tohle vůbec tím úředníkům v podstatě v dnešní době ani snad ani nevadí nebo nepřijde, jo, jako proč by měli být jako oba žadatelé, když to může zvládnout jeden. A pak nastupuje v případě toho, že se stane něco tomu rodičovi, tak když se mu něco stane, tak nastupuje ta osoba blízká a všechno je tak nějak zachráněno, takže dítě nejde do ústavu, ten ústav je krajní řešení, to je to poslední, který osvojenecký soud, nebo vůbec soud, jo, v rámci toho svěření do péče dělá. Tady jde ale hlavně o to hlavní poselství, že ten zákon manželství pro všechny v České republice, a já jsem to v té televizi řekl, on neuzákonňuje jenom nějaký pseudomanželství pro lidi, kteří jsou stejnopohlavní, ale on hlavně legalizuje biznis s dětmi. Po uzákonění
toho manželství pro všechny tak, jak je teď sepsáno a jak v Německu neprošlo, tak se Česká republika připojí k zemím, kde se zlegalizuje prodej s dětmi a ty děti se stanou v podstatě prodejním zbožím. A aby toto někdo uzákoňoval pod hlavičkou nebo pod záminkou nějakých práv LGBT, tak to já považuji za naprosto nejen nemorální, ale i za trestné, nebo trestuhodné, pardon. Já víc tady tuto problematiku rozebírat nebudu, protože já bych si nedovolil jít do veřejnoprávní televize a jak jste dobře slyšeli, to poslední slovo k tomuto tématu jsem tam měl já jsem řekl, je to tam. A já si zatím naprosto stojím. Proč? Protože já jsem tuto problematiku přímo zapsanou v tomto zákoně konzultoval s právníky už dlouho před lety. A já bych si nedovolil jít s něčím nepodloženým do veřejnoprávního média. Já bych si to nedovolil ani tady na Svobodném rádiu samozřejmě. Takže toto bude mít ještě velkou dohru, to vám můžu slíbit. A toto téma my samozřejmě budeme velice, velice jako prezentovat veřejně, protože my budeme chtít rozpoutat veřejnou diskuzi, která ukáže, jestli skutečně je naše společnost už tak dekadentní a zdegenerovaná, že jí nevadí, když se tady budou prodávat děti, anebo jestli v této společnosti ještě zůstaly zachovány, řekneme, nějaké morální zásady a principy a lidé toto odmítnou, protože za toto by se měli zejména, nebo proti tomuto by se měli zejména stavět heterosexuálové, ale mně jako homosexuálovi se tohleto naprosto příčí. Tak, vážení a milí posluchači, máme tady od vás nějaké zprávy a komentáře. Než se k ním dostaneme, tak mi dovolte pustit vám jednu písničku a je to tak na 2 minutky, na 3 a zůstaňte naladěni. Po písničce se vrhneme na vaše dotazy. Jirko, jestli ti to nevadí? Jo, určitě, souhlasím. Tak výborně. Takže za chvilinku naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, máme po přestávce, po písničce a pustíme se hned do vašich dotazů. Já se jenom zeptám Jirky Froňka. Jirko, slyšíme se? Jo, hlásím se, jsem tady. Tak, výborně, vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 608-065-958. Telefon je připravený nejen pro vaše SMSky, ale nyní od této chvíle i pro vaše, na vaše telefonáty, nebo pro vaše telefonáty, takže 608-065-958. Určitě budeme rádi, když nám zavoláte. Tak, jdeme hned na první SMSku. Zdravím oba pány. Včerejší pořad s Jílkovou jsem vydržel sledovat 20 minut. Dívat se a poslouchat ty, to nebudu říkat, s LGBT, včetně té zubaté kobily z Pirátů, to se fakt nedalo. Zaslouží pořádnou přes a Hnus Ultra. Zdraví Míra z Moravy. Tak já jenom k tomuhle tomu, k této zprávě řeknu, že já jsem byl skutečně
zklamaný tím, že ten okruh dotazů, jak jsem říkal na začátku, prostě nebyl dodržen a že se tam diskutovalo z velké nebo z té největší části pořadu pořád o jednom a tom samém, v podstatě nic neříkající. Tak sebralo to zbytečnou spoustu času na důležitá témata, ale evidentně a záměrně ty oni řešit nechtěli. Tak Jirko, jestli chceš reagovat na chtěli, že jo, protože oni tam hodnotili kvalitu vztahu, že prej jako každý druhý manželství se rozpadá tak dále. Ale teď přece o tom to není. Teď, že jo, každý člověk to má nějak různě. Jo, nelze jakoby úplně paušalizovat, že když se teda každý druhý manželství rozvádí, tak homosexuální nebo tyhle ty LGBT, to je úplně jedno páry, mají jako větší výdrž, teď opak je pravdou, jo. To přece ví každý, kdo trošku v té komunitě je znalej, nebo má ty informace, tak ví, že někdy ty páry opravdu mají jepičí život, jo, jako velice krátkej, takže oni tam prostě házeli takový jako nesmyslný argumenty, jo. To bylo strašný, jako ten pořad. Mimochodem, paní Jilková se tam rozohnila, já už vám to nebudu pouštět, ale rozohnila se tam, že ty heterosexuální rodiny, že týrají děti a že jsou na ně zlí a nevím, kde si, co si. My si pamatujeme všichni případ, kdy dvě lesby zavraždily 7 adoptivních dětí, stalo se to před pár lety v USA. Případ, tuším, z Argentiny, kdy dvě lesby zabily syna jedné z nich, protože se chtěla pomstit svému manželovi a dokonce si ho i ugrilovali na grilu. Příšerný případ. Teď další případy homosexuálů, kteří zneužívali chlapce pro pornoprůmysl. Obdobný případ s transgenderem a tak dále a tak dále. Těch případů je čím dál tím víc, nebo je jich taky dost. Takže paušalizovat, že ty heterosexuální rodiny jsou jenom ty špatné, kde se dějou jenom špatné věci a ty duhové jsou ty dobré a nejlepší, tak je naprostý nejenom nesmysl, ale to je taková dezinformace, která nemá absolutně obdoby. Přesně tak, ano. Je to tak, protože myslím, že civilizace vznikají na základě, že jo, heterosexuálních rodin, nikde duhový rodiny nebyly. Jo, a přesto jsme tady všichni, jo, ano. Zdraví, neterorizovaný, jo, a tak. Ale takže. Je to tak a jako no. Mě za celých mých 41 let nikdo kvůli sexuální orientaci teda jako nediskriminoval nebo neterorizoval, jo. Takže i to je důvod, proč mě se tenhle ten jejich LGBT aktivismus prostě příčí. Tak jdeme na další SMSku. Dobrý večer. Pokud bych byl jako dítě určen k adopci, případně bych byl splozen stejnopohlavním párem, tak hned, jak by to bylo možné, zažaluji stát za to, že z principu ohrožuje mou mravní výchovu. Navíc se domnívám, že na trhu je dostatek panenek na hraní i s biologickými funkcemi. Honza z Oseka. My tady máme telefon, my se k té SMSce vrátíme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, tady Michal, zdravím vás tam. Zdravíme, Michale. Já teda nemám televizi, takže budu uvádět nebo budu argumentovat jen na základě těch ukázek. Jo? Mm-hmm. Já mám takovou obavu, že je to problém všech alternativců, kteří jsou v zásadě dobrohloupí. A teď neberte to osobně, jo? Mně se to taky daří. My si od vás, pane Michale, nikdy nic osobně neberem. Povídejte. Jo. No tak jasně. My jsme byli na tom psychicky úplně špatně. Dobrá, k věci. Vy jste vyhrát nemohli. Celý ten pořad byl, a to víme všichni, to není žádná novinka, kterou vám tady řeknu. Všechny tyto pořady jsou předem zrežirovaný, zmanipulovaný, zaplacený a vedený tak, aby jste se k tomu slovu ani nedostali, ba ještě víc, aby tam z vás udělali blbečky, kteří vůbec nic neví a ničemu nerozumí. A vy jste jim to sežrali s navijákem.
Jo, to z těch ukázek je úplně jasný. Čili příště vracím téma k tomu, které bylo, nenechat se. Je pořád ještě šance se sebrat a z toho studia v přímém přenosu odejít. Prostě. My jsme přišli diskutovat o tomto tématu. To téma tady není, tak si tady diskutujte, jak chcete, ahoj. Mm-hmm. Já nevím, že to lidi moc nedělají. Myslím, že to Klaus udělal v nějakém pořadu, se mi zdá, a už je to dávno. Mm-hmm. A přitom je to naprosto jako legitimní, tak si se mě tady podvedli už tím pozváním na něco a je tady něco jiného, tak si prostě s tím vylište něco. Za druhé, chybí mi tam, že jste, nebo takhle, součást toho skoku na špek, pořadu, který byl muž s koženou brašnou nesmí projít, jo, takže vás tam prostě museli samozřejmě zničit, tak já bych tam asi argumentoval tím, nebo jinak řečeno, oni na nás hážou z veliké výšky všechny tyhle ty věci, jo, VEF, OSN, různé další organizace, měnový fond a tak dále. Ano. No a my skočíme na to, že nám to nasypou na hlavu a my se pak hádáme o ty žabomyší blbosti, kde je co napsaný a tak, a oni se tam jenom chechtají. Ono je třeba propalovat to, že to je Agenda 21, Agenda 2030, tam je garantem OSN, že je to Istanbulská smlouva, a že naši poslanci tohle chtějí podepsat nebo už podepsali a těm poslancům bychom všichni měli aspoň občas, což já dělám, ono to samozřejmě k ničemu není, protože je nás málo, ale ti poslanci by měli být denně frontu před kanceláři, mailu 1000 každý den a měli by už z toho, měli by se bát vůbec jako otevřít mail a přijít do kanceláře. Protože po dobrým, s nima nikdo nehne a to taky všichni víme. Jo, pokud tomu režimu nespůsobíme nějaké škody a nebude se bát, tak na nás úplně kašle, když bylo milion lidí na Václaváku, jim je to úplně šumák. Ano. Pokud jim to nespůsobí potíže, což nespůsobí. Jo, takže já bych příště zkusil využít takového pořadu nebo takové příležitosti k tomu, aby se tam propálilo to, že to je celosvětová agenda, jejímž cílem je depopulace, to tam vůbec nezaznělo. To je úplně jedno, jestli tam manželství pro všechny, homosexuálně, co jo, to už je ta nízká úroveň, na který se tady my budeme bahnit a sekat zcela zbytečně. A ti nahoře mezi tím vymýšlí další věc a jak je ten systém padajícího hovna, prostě prd a už to jde na nás a oni se smějou a my zatím se s tím budeme tady párat, jo, a špinit se s tím někde dole na té úrovni, kde se nedá vůbec nic změnit. Čili já si myslím, že byste měli stále více a hlasitěji propalovat a být struční a nenechat se zavádět do diskuzí. Jo, když to zavádíte, tak k tomu my jsme diskutovat nepřišli, to je úplně jiná záležitost, tím prostě někam běžte, to si strčte někam. Je to agenda OSN, když si znamená, že OSN už naprosto jako transparentně diskutuje o legalizaci pedofilie. Jo, tam se otvírá je... prostě obrtenovo okno. K tomu já vám řeknu, jenom jestli dovolíte. Jasně. To není přímo OSN, ale je to jeden z jejich poradních výborů, který výbor, sedí v Ženevě, ano. A máte pravdu, skutečně to tam je, že mají, oni požadují odbourání věkové hranice k sexu. To je něco strašného. Já ten papír mám tady doma a tomuhle tomu jako... Je to tak? Jo, a to je jedno, zase to je nějaký podvýbor. Ne, to je OSN, žádný tamten a pomocníci tamtěch a oni jenom říkají tamti někde za rohem. Ne, prostě OSN, tohle chce. To je už ta chyba argumentační, jo, na té vaší straně. Tohle chce OSN, že nějaký podvýbory mě nezajímají, to zastřešuje OSN, OSN se to bude projednávat a OSN na to dá štempl. Jo, tam jenom zbytečně prostě rozmělňujete tu tematiku, že tam někde někdo to a poradí. Ne, prostě OSN tohle chce, už se o tom jedná, otvírá se o tom okno a vaši děti budou moct znásilňovat pedofilové a vy neuděláte nic, dokonce když se budete bránit, tak vás zavřou. Tohle se děje v Americe, ano. No to, ano, to se děje. Nebo řeknete ve škole, že nechcete, aby si tam sahali na genitálie a zavřou vás. Ano, ano. A to si lidi neuvědomují, že to tady bude za rok třeba. Ano, no jestli se tenhle ten zákon schválí, tak 100%. Ano, no, takže už příští školní rok třeba pošle někdo děti do školky, 5 lety, když se tam budou ošávat čulínky a pipinky a když se nějaký rodič ohradí, tak u něj zastaví komando a bude prostě minimálně na podání vysvětlení na policii. Lidi furt neuvědomují, oni si pořád myslí, že je času dost, že se nic neděje, že to tady nebude. No, budou se dělat. A ještě jsem chtěl jednu věc
tohle to nemám, prosím vás, úplně ověřeno, to se mi nepovedlo. Ale mám takovou informaci, že už v roce 20, někdy v prvním kvartále snad toho roku, bylo potichu nenápadně schválený a soud dokonce to jako prohlásil, že můžeme, že existuje spolek, zapsaný spolek, jak se dneska říká, pedofilů České republiky. Ano, já ten spolek znám. Ten spolek se jmenuje Čepek. Já jsem s nima dokonce se přiznám i mluvil. A tam šlo o to, že oni se objevovali na těch Prague Pridech v Praze, na těch duhových pochodech, jenomže já se k tomu nemůžu veřejně vyjadřovat, protože do toho je zapletený, jsou zapletený věci, prostě, které se nesmí dostat ven. Nemyslím v tom smyslu negativním, ale teď myslím v tom smyslu pozitivním. A já vám klidně si můžeme zavolat, jako soukromně vám to klidně můžu říct, pokud myslíte, že to nikde nepropálíte, ale ten fakt, že ten spolek tady je, tak nebo byl založen, tak ano, skutečně je, ale k jakým účelům slouží, jaký jsou záměry a fungování a tak dále, já to opravdu říkat nebudu. Nicméně, já jsem byl naprosto zhrozený tím, že česká ženská lobby, jakožto spolupořadatel těch prideů, tak v kapitole 12 LGBT plus řadí pedofily do této skupiny, právě je skrývá pod to plus, což není nic překvapivého, protože to mají zase z Ameriky, tam je to zcela běžné. No, to je politická agenda depopulace, jo? To není nic jiného, to není jako, že oni chudáci nebo se nějak domluvili, to jsou všechno aktivisti placení, kteří dostanou noty a jedou to. Jo? To je to samé, jak vy se svým partnerem do toho nepůjdete, protože je to prostě prasárna. Ano. Jo? Vy jste smíření s tím, že prostě jste se narodili jinak, ono to normálního člověka netankuje, proč, pokud mě to nebudete nutit, tak dělejte doma, co chcete, jo, a klidně se zajde na pivo a tam se budou řešit úplně jiný věci, jako náš vztah k Tchajwanu třeba, jo, ale problém je, jak se z toho začne dělat to politikum, což se děje, a tam už nejde o argumentaci, tam už to je boj, jo, oni jsou prostě zaplacení, navedení, mají na ně nějaký materiály, jako na politiky, že se to děláš, než se dostanete do politiky, tam se nedostanete, pokud na vás neexistuje nějaký kompro, tak se tam prostě nedostanete, abyste byl pak ovladatelný. No a další kanál jsou ty peníze, samozřejmě. Že? Ano, ano. Ale hlavní, ať se vrátím, ať to neprodlužuju, my bychom měli všichni pořád cílit na ten kořen, jo, nerozmělňovat to v těch místních nějakých diskuzích, ale kořen je prostě agenda 21, agenda 2030, chystaná agenda 2050, vlastně už na podzim teďka zase Švába ten jeho spolek si chce urychlit, že agenda už bude vlastně 2025, to, co měla být 2030, jo, teď myslím září, nebo kdy na to pořádají nějaký zase ten svůj sabat, hajzli, a to je to samý VHO, že teďka vlastně během květnu nám schválí totální hygienickou diktaturu, na který budou lidi čumět, jak vyhoraní, až to začne a budou se divit. My jsme nevěděli, jak je to možný. A my musíme ten kořen prostě pořád odhalovat a ukazovat na něj. Nenechat se zatahovat do těch jednotlivostí, že heterosexuální rodiny týrají děti. No proč? Že jo, když jsou všichni úplně na hlavu daně, hypotéky, různý poplatky, ceny. No a zase, tam měla být otázka, a čím pomůže manželství pro všechny, jak řeší to, že heterosexuální některé rodiny se nechovají pěkně dětem, ne? Ano. Je to přesně, jo, tak, jak říkáte. Na ty kořeny a zveřejňovat je, nezdržovat se těma prováděcíma vyhláškama dole. Jo? Musíte vykopat kořen, jinak ten strom nezdechne. Když budete lámat větvičky, tak on tam furt stojí. Já s váma souhlasím. Ono, ale problém v našem případě je ten, že já vám to řeknu jako se své zkušenosti. Já když mluvím o agendě 2030, tak lidi na mě koukají, jak je lita, a v podstatě ten zájem je úplně minimální. Protože ty lidi, oni jsou chycený těma dílčíma, jak vy říkáte, v podstatě nesmyslama. A no, já jsem ještě...
Já jsem ještě, já jsem ještě nenašel recept na to, jak ty lidi jako přesvědčit o tom, že všecko je to pod tou agendou 2030, protože vy máte pravdu samozřejmě. To je to největší zlo. A to je i ta Istanbulská úmluva, který přímo už ty pedofilní věci, obchodování s lidma, s dětma, rozhodování nikým nevolených neziskovek, placených satanisty a podobně. Jo, je přímo zakotveno, to jakmile se podepíše, tak v podstatě vám tady můžou sebrat děti na ulici a ještě policajti budou chránit prostě nějakého pedofila, protože je ublížená menšina. Jo. Takže po podpisu této smlouvy tohle bude a nějaký neziskovky, prostě typu nějaký pirátský prostě spolek, který ho nikdy nikdo nevolil a jejich vzdělání je prostě inkludované zvláštní, tak budou rozhodovat o výchově dětí prostě tady ve školách a v rodinách. Prostě lidi jaký neuvědomují. Ale já taky ten recept nevím, na mě samozřejmě taky ty lidi čumí, já jim prostě říkám, je to v OSN, toho to pochází, všechno, co teď zbytečně řešíš na úrovni, kde s tím nehneš, pochází o tamceť, přečti si to, je to veřejně dostupné, je to tam napsaný, já nejsem konspirátor s alobalem na hlavě, je to na veřejně přístupných stránkách v češtině OSN, můžete se tam najít. Stejně jako tam, nevím, jestli tam ten je, teď se posledně nepodařilo už najít ten dokument o výměně bílé evropské civilizace za jinou, který vysel jednu dobu přímo na stránkách OSN, přímo v tomto změní nějaký takový nadpis tam byl. A ty lidi nic, ale to se nedá nic dělat. My musíme prostě mířit na ty kořeny a jestli tenhle tupej národ konzumní, který sleduje jenom cedulky se slevama a nedokáže ochránit svá vlastní mláděta, nezabere, tak prostě vymře a bude to v pořádku. To je v podstatě to, to je v podstatě to, co já jsem taky říkal v té první části. To jste už dneska zmínil a je to taky pravda a je to tak. A myslím si, že už se musí tvrdě na věc a nic nezamlouvat a prostě jako vyhnete, seberou vám děti, zabijou vám děti, zničí je. Nechceš to vědět, nazdar. Nezdržuj mě, neobtěžuj mě. Dobře, já vám moc děkuju, že jste nám zavolal. Jo, ať se dostane i na další, ale díky moc. Tak. Mějte se hezky a tak se vám daří. Taky. Naslyšenou. Hezký večer. Tak, my se vrátíme teď, nebo chceš okomentovat ten telefonát? Já myslím, že tam bylo řečeno. Bylo řečeno všechno. Tak, já se vrátím tady k tomu, k té SMS-ce, kde Honza z Oseka píše, že kdyby byl jako dítě určen k adopci, případně byl splozen stejnopohlavním párem, tak hned, jak by to bylo možné, tak zažaluje stát za to, že z principu ohrožuje jeho mravní výchovu. Navíc se domnívá, že na trhu je dostatek panenek na hraní i s biologickými funkcemi. Jaký na to máš ty názor? No tak jako panenky na hraní určitě existují, asi by to bylo fajn pro některý dobrodruhy, který si myslí, že prostě tím, že si pořídí dítě, bude z nich jakoby víc v úzovkách jako normální, jo. Tak jo, to jako s tím souhlasím. Samozřejmě mě se vůbec nelíbí ten způsob, způsob toho, že by nějaký tenhle ten pár, který si z přírodních důvodů nemůže pořídit dítě, tak si prostě sedne k nějakému monitoru a teď si tam začnou spolu modelovat to dítě a pak teda přijde doktor a řekne, jo, v pohodě, to dáme dohromady, to se vám dobře povedlo postavit, to děcko, no, tady máte mámu, takže jo, se z ní seznamte, jo, budete u porodu, až si to dítě budete přebírat, abyste měli jistotu, že je opravdu ono. Jo, tak, ano. Takhle oni si to možná třeba představují, ale pro mě je to naprosto nepochopitelný, i když v některých těch filmech už nám to bylo jako, řekněme, předkládaný, že takhle to jako může taky vypadat. Jo. Takže z toho jsem já zděšený. Tak a my tady máme jednu velice zajímavou SMS-ku teďkon. Dobrý večer. Naprosto s vámi, pane Chytro, souhlasím. Na ten hloupý pořad s naprosto neobjektivní paní Jilkovou se již dávno v rámci snahy o zachování duševní rovnováhy nedívám, jakož na celou ČT. Ale to, co tady povídáte, evokuje jedinou myšlenku a to, že svět lidí se už totálně debilizuje.
tady je tolik problémů a oni se zabývají takovými nesmysly. Do tohoto světa se raději nenarodit. Dva fotery bych mít nechtěl. Držte se. Nic ve zlém. Pěkný večer a dobré nervy přeji. Marián K. Severní Morava. Tak, já jenom k tomu, jak pan Marián, pan Marián nám tady potom píše, že ty dlouhé telefonáty vašemu vysílání spíše trochu škodí, tak já se je pokusím zkracovat. Nicméně dva fotry by mít nechtěl. Já, kdybych měl opět dostat do péče dítě, tak, a já to zdůrazním, tak já bych si nikdy nedovolil, aby mě a příteli, partnerovi nebo jak chcete, aby to dítě říkalo tati a tati. Já bych to prostě v životě nedovolil, protože to, jak tady pan Marián K. píše, tak to je samozřejmě o tom, že ten svět lidí se fakt už debilizuje. Vždyť je to přece naprostý nesmysl. Jirko, nechám tě reagovat na tuto SMS-ku. Takhle, já bych to připodobnil, dneska jsme se o tom bavili. Jo, když já třeba jako úplně třeba neumím rychle běhat, takže nemůžu si dovolit jít na závody s chlapama. Jo, který by samozřejmě běželi daleko rychle, já bych doběhl třeba poslední, předposlední v půlce, to je úplně jedno. Jo, tak samozřejmě svůj neúspěch proměním v to, že vlastně za tomu nemůžu já, že jsem lenoch, nebo že jsem pomalej, nebo že mi to nejde. Jo, ale neúspěch je proto, že nezávodím v té správné kategorii, takže se prohlásím ten den za ženu, přihlásím se na závod mezi ženy, nebo mezi děti třeba, jo, pro lepší představivost. No a ten závod vyhraju, takže teď na tom stupínku, že jo, budu jako s tou medailí, jakože první místo, jo, a vedle mě ty děti budou koukat, jo, na druhém a na třetím místě, jo, tak takhle mně to přijde, jo, že tady opravdu ten svět se proměnil do takových absurdit, jo, kdy v podstatě tyhle ty neúspěšní lidé, jo, jako jsou ty plavci, jo, který se infiltrovali do nějakých ženských závodů a tak dále. Teď to je vlastně naprosto absurdní, naprosto nemyslitelný. Jo, ale očividně vidíme, že lidem to zdá se, nebo většině to prostě zdá se nevadí. Jo, přitom je to absolutně nesmyslný. Tak oni samozřejmě lidé tím, že vlastně my jsme to včera viděli, že ty argumenty nemá ta protistrana, ten v uvozovkách normální člověk, možnost podat, tak a tím, že je to silně ideologické, tak spousta lidí opravdu ani netuší, co se pod tím skrývá, což není omluva, protože neznalost neomlouvá, ale je to bohužel jeden z faktů. Já jenom, abyste měli představu o tom, jak po uzákonění manželství pro všechny budou vypadat školy, tak například v americkém státě Illinois se do školních knihoven dostala kniha, která se jmenuje Gender Queer, a tato kniha vyobrazuje desetileté chlapce ve velmi tvrdých pornopozicích a při velmi tvrdých pornoaktech. Takže to je jenom taková ukázka. Já jsem to se snažil sdílet, ale bohužel jsem všude cenzurovan, okamžitě mi to smažou. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Můžu hovořit? Můžete, povídejte, slyšíme se, jste ve vysílání. Já vás moc zdravím, chlapci. Já bych vám chtěla moc poděkovat za vaši práci, Zdenečku. Já už vás sleduju strašně dlouho a pro mě jste vlastně, dal by si říct, na té vlastenecké scéně absolutní jednička, protože
na rozdíl od různých kecálků na Facebooku je za váma vidět velký kus práce. Takže já bych vám chtěla moc poděkovat. Ještě co se týká těch dětí tady v těchto rodinách vychovávaných, měl by se hlavně poukázat i na to, jaký to bude mít psychický dopad na to dítě, na tu jeho výchovu. Mm-hmm. Protože vlastně, jak se bude ten malý človíček formovat do toho svého budoucího života. Podle mne by do těchto rodin, pokud to teda bude nějakým způsobem teda jako uzákoněná nebo takhle, tak by tam měli docházet sociální pracovníci, protože kdo tam zaručí takovou tu správnou výchovu, oni budou, nevím, dejme to, budou preferovat tatínek, ale měli by se ty děti učit i tatínek a maminka. Mm-hmm. A co teď bude pro to dítě směrodatnější a přednější a co ho vlastně povede tím životem, až jednou bude postaven před nějaké rozhodnutí, co bude potom vlastně preferovat. Ano. Jestli bude preferovat to LGBT nebo tu tradiční rodinu. A už tady se formuje vlastně budoucí člověk, který bude vlastně nějak do té společnosti mít být zařazen a tak dále. Mm-hmm. Takže to je velice důležitá věc. No a takže na závěr ještě jednou velmi děkuji za vaši práci a mám vás moc ráda. Mějte se hezky. Naschledanou. Děkujeme moc za zavolání, naslyšenou. Tak, já na tohleto jenom v rychlosti zareaguju. To je přesně, paní posluchačka narazila na to jádro toho problému. Ono je úplně jiné prostředí, když vyrůstá dítě se dvěma muži, kteří nejsou táta a táta, nebo táta a tatínek, ale když je to třeba táta a strejda, nebo táta a kamarád, nebo prostě cokoliv jiného. Je to úplně něco jiného, než když oficiálně ty dva tatínky nebo ty dvě maminky mít budou. To prostředí se mění. A mění se i z toho důvodu, že do těch škol se právě dostávají tyto knihy, které hovoří jen o těchto queer, gender, já nevím, LGBT modelech rodinných. Ale já jsem si nevšiml, že by za poslední dobu, nebo že by někdo propagoval knihy, kde je i to tradiční rodičovství nebo ta tradiční rodina ukázána. A tam se a ve spojitosti s těmito dvěma věcmi se obávám, že to skutečně dopadne tady brzy, jak v té Americe, že tady budeme mít vysoký nárůst dětí s genderovými poruchami, vysoký nárůst dětí, které se budou chtít nechat přeoperovávat pohlaví jenom proto, že se prostě budou myslet, že jsou něčím jiným a tak dále. A tomu já chci za každou cenu být nápomocen, aby se tomu zabránilo. Tak, my máme dvě poslední minutky do konce. Jirko, já ti dám ještě tedy slovo. Děkuju. Já si myslím, že je to vcelku jasný jako téma, jo, jakým způsobem nebo co se jakoby z těch dětí může stát nebo nemusí, to v podstatě jedno, ale jako dítě nebo dětskou duši vůbec jako takovou, tak první, kdo formuje na tomhle světě, tak jsou jeho rodiče a mělo by to být ideálně až do nějaký jejich smrti. Jo. Neměli by tuhle tu úlohu potom přebírat úřad, nebo stát, nebo škola a tak dále, nebo kamarádi, anebo řekněme takovýhle LGBT politické neziskovky. Hmm. Jo? To je jakoby základ toho, jakým způsobem bychom měli udržet naší populaci, řekněme, zdravou. Jo? Hmm. Takže... Hmm. Tady totiž to je obrovský problém v tom, že LGBT organizace neziskové přebírají kompetence odborníků, ať už učitelů nebo učitelek, ať už lékařů a psychologů, psychiatrů, když se bavíme o tom trans, k tomu jsme se dneska nedostali, to je téma vůbec samo pro sebe, to bude do budoucna obrovský průser, který mu manželství pro všechny dveře otvírá. Takže
a to bez toho, aniž by jim k tomu někdo dal mandát. Jo, aniž by je vůbec o to někdo prosil. A to je ten největší průšvih. Takže ode mě je to...